Ahoj, jsem Lukáš. Možná jste o mě už slyšeli. Třeba tady, tady, anebo tady. Ale tomu předcházela spousta věcí, o kterých jsem v té době ani já sám neměl tušení. Notebook mi ukradli v červnu roku 2011. Už den po krádeži se notebook ocitl v rukách jistého Martina. Jak? Koupil jsem ho na autobusové zastávce. Zajímavý. A za kolik to bylo? Za 5 000. 48. Tak to je docela dobrý. Notebook původně za 40 000, 2 roky starý, za 4,8. Den poté ho na svém Facebooku nabízí k prodeji za 9 000. Společně s fotoaparátem, shodou okolností stejným, jako ten, co u krádeže taky zmizel z mého bytu. To byla taková docela shoda náhod, protože já prodávám jakoby věci po internetu na Aukru. Tam to nešlo jenom o tenhle foťák, tam bylo ještě další foťáky, tam byly nějaké reproduktory, spousta dalších věcí. Jo, náhoda. Sorry, ten foťák byl asi z jiného nádraží teda. Prodej ale nejde hladce a notebook je zaheslovaný. Ještě, že má Martin na Facebooku tolik kamarádů, kterých se může zeptat, jak se hesla zbavit. No, a vypadá to, že se mu to nakonec povedlo. Paráda. Někdy tohle dobou se mi pomocí skrytého programu povedlo notebooku dopátrat. Informace jsem předal policii, ta mi sdělila, že se jedná o známou firmu. Tak jsem si říkal, super, to policie rychle případ vyřeší. No, nevyřešila. A notebook mezi tím zmizel. Já už bych se nejradši na to vyprdla. Velice frustrovaný jsem o tom začal psát na svém anglickém blogu. Martin hodil notebook do zastavárny a odjel na dovolenou. Na scénu vstupuje Jakub, který ukradený notebook kupuje od svého kamaráda Martina. Což teda předpokládáte, že kamarád je slušná osoba a ten notebook vlastně nebude kradený. No ale myslet znamená víte co. Na tom, jak vlastně prodej proběhl, se Jakub s Martinem neshodli. Měli ale z pekla štěstí, když našli kupní smlouvu. Narychlo vypsanou, na kufru auta. Víte, jak to chodí, když kupujete zboží z druhé ruky. Kupní cena byla 11 000. Nikoho moc netrápilo, že v notebooku jsou cizí data. Nikdo se nezajímal, proč se notebook v hodnotě nad 20 000 prodává za 11, jestli je Martinův, nebo kde ho Martin vzal. Ty jsi blbý nebo co? Jakub notebook začal používat. Ten se tedy znovu objevil online a já přes skrytý program zase viděl, kdo před notebookem sedí a co s ním provádí. Tam vlastně syn, jak sice teda asi pornostránku sleduje, ale nijak vlastně není zřejmý, že onanuje. Tak tohle jsme si doufám vyjasnili. Zapomeňme na to. Informace jsem dál předával policii. To ale znovu nevedlo k žádnému výsledku. Na případ se ale vrhla média. Krádež, o které vám teď řeknu, je na první pohled banální, ale přece jenom nestává se to často, ale okradený svého zloděje může vidět. Můj soukromý, anglicky psaný blog pro přátele se tak dostal na titulky novin a do hlavních zpráv. Prostě všude. Nešlo to přehlédnout. Pravý původ notebooku byl venku, dočasné uživatelé někdo poznal a oni se tak rozhodli počítač předat policii. Blog se mi hned po předání notebooku stáhnul, jelikož si tak přáli noví uživatelé mého notebooku. Už při vypovědi na policii měli sebou právníka, který neváhal hned od první chvíle vyhrožovat. V nejbližší době budeme připravovat žalobu na ochranu osobnosti a budeme tedy požadovat náhradu finanční v důsledku té nemajetkové újmy, kterou pan Kuzmak svým jednáním způsobil. Půjde to do 100 000 korun. Noví majitelé prý netušili, že notebook byl kradený. Jak ale později ukázal soud, mohli a měli to vědět. Týden na to ale přišlo trestní oznámení za pomluvu. Hlavním důkazem k pomluvě byl výtisk AHA. Policie nakonec případ odložila s tím, že nebyly nalezeny skutečnosti, které by vedly k podezření ze spáchání trestního činu. Krátce na to kriminálka odložila i případ krádeže. Prý nebylo koho obvinit, scházely důkazy. Kde to jsme? V Čechách, holčičko. Myslel jsem si, že tím případ končí. Píše se rok 2014, od případu uplynuly 3 roky. Od obvodního soudu jsem obdržel žalobu na náhradu škody na zdraví na 446 000 a půl roku na to další, na ochranu osobnosti, na 300 000 a omluvu. Šmarja pano, za co mě trestáš? Nemajetkovou újmu v podobě posttraumatické stresové poruchy ohodnotil znalec, docent Hinek, posudkem na 1800 bodů, takže 216 000 korun. Žalobci se ale domnívají, že škoda byla takového rozsahu,
že jim náleží navýšené ohodnocení, takže 432 000. Navýšené ohodnocení bývá zpravidla přiznáno lidem s trvalými následky, jako například při ztrátě zraku na levé oko nebo ochrnutí na spodní část těla. Docenta Hinka ale v případu angažovali žalobci, aby na základě jim zpracovaného posudku stanovili nemajetkovou újmu. Docent Hinek shodou okolností ještě v průběhu soudního řízení čelil soudu, kde mu hrozil 3letý trest odnětí svobody za vypracování posudku v jiném případu, bez toho, aniž by pacienty kdy viděl. Děkuju. A soudu vůbec nepřišlo divné, že v mém případě docent Hinek dovodil, že to byla přímo tato situace, která žalobcům způsobila újmu, zatímco v případě jiném docent Hinek tvrdil, že v lidské psychice vůbec nejde určit, který stresový faktor může za vznik posttraumatické poruchy. On je úplně vadný. Korunu všemu ale nasadili žalobci sami, když vypověděli, že můj blog nikdy nečetli a jsou obeznámeni pouze s obsahem komentářů čtenářů, které četli pomocí překladače Google. I think that it is very a bit about Zarážející je i pozornost, kterou žalobci věnovali Martinovi, prodejci kradeného zboží. Z výpovědi vyplývá, že žalobci pouze bezvýsledně kontaktovali Martina s žádostí o vrácení kupní ceny přes Facebook. Žádnou další aktivitu vůči prodejci již nevyvinuli a smířili se s tím, že peníze již nikdy neuvidí. To byla jen ta první žaloba. Druhé řízení teprve čeká na rozuzlení. Vrchní soud v Praze teď projednával odvolání v žalobě číslo 2. Nižší soud totiž omluvu i odškodnění zamítl, což se rodině nelíbilo. Senát nakonec rozhodl, že nárok na peníze žalobci v tomto sporu nemají. Chtějí je totiž v téměř totožné žalobě číslo 1. Možná omluva se ale do hry vrátila. Soud první instance má znovu rozhodnout, zda by se Kuzmiak omluvit měl, a pokud ano, tak za co. V prvním soudním řízení již padl pravomocný rozsudek. Soud svým rozhodnutím říká, že je v zájmu každého z nás prověřovat, zda je prodávající důvěryhodný a věc, kterou nám nabízí, skutečně vlastní a nabyl legálně. Přesto ale soud žalobcům přiznal odškodné ve výši 86 400 korun s úrokem asi 135 000. Soud se hluboce zabýval ochranou soukromí žalobců, ale ochrana mých soukromých dat, která byla v notebooku po celou dobu uložena, vůbec nebyla postavena na misky vah. Ten případ je zajímavý tím, že tady došlo ke konfliktu dvou zájmů, to znamená zájmu na ochraně vlastnictví i duševního vlastnictví, protože musíme myslet, že ten notebook není jenom ta mechanika, ale i ta data v něm obsažená a zájmu na ochraně soukromí. Byť teda soud žalobcům přiznal nějaké odškodnění, je to jen necelých 20% jimi požadované částky. Za obvyklých okolností by soud přikázal účastníkům řízení i nést náklady řízení. A to v poměru odpovídajícím úspěchu ve věci. Mé soudem přiznané náklady jsou asi 400 000 korun. Advokát žalobců vykázal asi 600 000. Ale vzhledem k převážnému neúspěchu žalobců by nakonec žalobci hradili nějakou sumu mně. Soud ale v tomto řízení k obvyklému dělení nepřistoupil a náklady si tak nese každý sám. Mně tak nezbývá nic jiného, než uhradit soudem přiznané odškodnění. A vy mi svým příspěvkem na HitHitu můžete s úhradou pomoci. Já tak budu moct nadále bojovat i ve druhém řízení, které snad pomůže ještě o něco víc vyšlapat cestičku ke spravedlnosti pro případy, jako je ten můj. A ukáže, že kupovat kradené věci se prostě nevyplácí. Za vaši pomoc vám nabízím pár užitečných věcí k ochraně soukromí, dobrý pocit, nějaké to triko, případně můj původní ukradený notebook za cenu dnes již adekvátní. Za 5 000. 4